Ahoj. Tak, jsme zase u UFA. Já bych se rád vrhnul na tu základnu, kterou jsme minule napadli na Marsu v Sidonii. A tohle nebude to úplně jednoduchý. Začali nás tady hodně ovládat začali používat těž ovládání mysli a docela se jim to tady vyvedlo úspěšně. Samozřejmě to, když budou chtít ovládat moji mysl, tak by mi měli vidět. No, a já nikoho nevidím, tak jak je možný, že mi ovládají. No, nevím. Zkusím se držet spíš ještě takhle v rovince, protože vím od minule, že jsme viděli někoho tady, třeba. A to byl třeba ten největší průser. Takže já s nima takhle prostě jenom vylezu. Všichni samozřejmě budou mít nějaký čas, aby mohli opětovat palbu nebo střílet, když něco uvidí. Tu ty už nemají lítající skafandr. Že jsme dopředu. Hned jeden mrtvej. To je pěkný teda, no. A to byl někdo v tom lítací skafandru. A někdo, kdo došel docela daleko. Tady máme lítající talíř. Jo, jedna rána mu stačila, super. Vážeme takhle všechny ke vchodu. On tam asi někdo bude za těma dveřma. Tak aby byl ještě čas se do něj pustit. Jo, ty jsi spanikařil, dobrý. Proto neměl čas. Ty bláho. Tohle není dobrý. Tam něco bouchlo. Jako, když mi tady budeš panikařit, tak tady budeš k ničemu a za chvilku zařveš, jo? Kdybyste udrželi klidnou hlavu, tak se snad i někam dostaneme. Pěkný, pěkný. Ty se asi nedojdeš, co? No, ty nejdeš ani sem. Kolik máš ty? 64, 66 a... Ale vy jste stejně blíž, ty pojď sem za ty dveře. Tady nikdo není. No co to je? Tak furt je tady teda.
Jo, vchod je tady. Tak jdeme rovně. Já jsem tady čekal už ty leviatany, teda leviatany, etany. To byly ti, co jsme tady ještě ani neviděli. A právě ti, co jsou hodně velcí telepatové. Sektani ty většinou sebou tahají jenom ty čtečky mysli. No. Ale ty etanové, to jsou mimozemštění, kteří jsou na psychický útoky tyho vycvičení. Jsou na nich přímo založený. Dobrý, jo, takže to byli všichni teda. Chybal pod cizáckou kontrolou. Rychle. Připrav tady ke dveřím, ty už dál nepůjdeš. No. To by se nechce jít. Dalšího tam nahrnem. Ty blá, jak to, že ty to... Jak to, že začal ovládat to v té pyramidě? To jako... Teď tady nikoho nemůže vidět, tyjo. Dobrá, by byl někdo tady v patře. No, ne, oni ho nemůžou vidět, tyjo. To je teda hodně divný. To je hodně divný. Sakra. Proč nešel předem? No, to bylo pěkný, teda. Ještě někdo je venku. Měl by tady být ještě jeden ovládnutý, ten je tady u toho. Počkáme na Davida, tyjo, jestli se zmátoří.
Ne, tak toho zabiju. Nikdy pod cizáckou kontrolou. No to ne, tyjo. Ty bláho. No, to je pěkný teda. Ne, ne. Takhle ne. Jak to, že se nechají tak snadno ovládnout, tyjo? Kde to mám? Tady. Energie, zdraví, morálka. Morálka je vysoká, odvaha. Jako nevím, co přesně útočí na to. Na tou psychikou, tyjo. Odvaha nebo morálka, no, bych řekl. A nebo se to tady neřeší vůbec, teda. V každém případě je fakt teda hodně nefér, že to, no, že mi ovládají, i když si myslím, že mi nevidí, teda. Tady je ten talíř. No a když se zbavím talíře, tak musí být klid. Co je tady vůbec? Jo. Jaká místnost, jo? Kdyby tady nebyly ty židle, tak bych řekl, že se dostanu už do základny. Takže když tady jsou, tak si nejsem úplně jistý teda. Fakt nejsem. Teď se nejsem jistý ani tutou pyramidou teda. Běžte, běžte. Ze spora někdo. Ne, ty bláho, už takhle brzo, tyjo. Teď jsi neměl... Teď neměl čas, tyjo. Měl čas na jednu tu... střelu. To si dáte srandu. To je špatný, no. No, vidím jo, ty ono.
zkusit s nima jít do vyčerpání, no. By neměli čas prostě, když mi ho ovládnou. Spíš dělá starosti, že to vždycky po mně pál tady někde dole a kde on je, ty ono. Bude asi ještě níž, ty kam já tyko. Tak tady je jeden. Jak to, že on po mně střílí a já ho nevidím? No to je prostě... To není dobrý. Co se bude dít? Ty má, já mám brnění jak blázen. On mi trefí jednou, ty jo, a je po mně. To taky není moc dobrý. Jo, to je ten můj, tyjo, ten mě nezajímá. Ale tady je jeden. Obyčejný sektár, tyjo. Dostane z plazmového kulometu a žije. To není moc dobrý. To vidí toho mýho, ne, dobrý. Vidí ten talíř. Teď vidím je, jo. Tak, máme dalšího. No sakra. Ale myslíš vážně? To by byly další dva z krku. Další sektan. 23, no ty bláho. Kousek dopředu. Teď už bys ho mohl trefit. Jednou si se trefil půjdu, taky super. To vidí mě, jo. To vidí mě. Jdeme.
všechno nějaké vyčasovaný. Takže by neměl být problém, kdyby mi někoho ovládli. A zároveň by neměl být problém, když se ten můj hne, aby po něm začali střílet. Jeho by to mělo přejít, no. To ovládnutí. To byl ten můj. Tohle už nebude. Nebo jo. Hele ho. Ne. Omyl. Ty bláho. Zlý, no. To je jakože fakt dost zlý. To je 1, 2. Třetí pod cizáckou kontrolou, tyjo. Tady tenhle ten, jo, to je spanikařený. To nemyslí vážně, ty jo. To přitom všichni mají tyjo, ty plazmový kulomety, ty jo. Tak jak je možný, že to, že mi tady furt někdo ovládá? Proč ty ho nechtějí těma předníma vchodama? Vždycky to musí být ze zádu, ty jo, zvláštní. Jo, to byl ten můj, ten měl lítací skafander, ty jo, takže... Vyčasování nepomáhá, no. Jakmile ty dám další kolo, tak se všem ten čas vynuluje a počítá se to i do toho jejich kola, ty jo, no. Ajej, no, no. Už ležel na zemi. Tak, to byl ufík nebo já? Ufík, ufík. Žádnou cizáckou kontrolu. Koho nevidím.
cizáckou kontrolu vidím, ho, jo. Blaho? To není ta uniková oblast. To lezu do špatný pyramidy. To je tady teda. To zelený. Nechtěj se hýbat, no, ty jim tady překážíš. Tak jim aspoň u mě nedostatek energie. Jestli jsou to opravdu všichni. Proč je pořád pod tou cizáckou op... To je dost nefér. Si našel kratší cestu. Nedostatek energie, tyjo. Málo vycvičený voják, tyjo. S malou silou a těžkým brněním. A těžký brnění je k ničemu teda. Já teda ani upřímně nevím. Jelikož jsem na Marsu, tak potřebuji určitě nějaký skafander. A jestli tyho bych se mohl tyho nacpat ty vojáky v tom osobním brnění, tyho. Nevím, jestli to. No. Pod cizáckou kontrolou, no, a docela důležitý týpek. Ty bláho. No, to bylo salva. Máme hodně mrtvých, tyjo. Máme hodně mrtvých. Za první hodně mrtvých, tyjo, za druhý vůbec nevím. Ne, tady je prostě nejdivnější to, tyjo, že já nemůžu nikoho najít, tyjo. To je ten můj, ne, tyjo, ne, ne, ani hala ufík, tyjo.
se mi aspoň povedlo. Hele, tady ještě jeden. Toho muškaře, teda jako toho bych chtěl sebou, no. Někdo nemá čas, někdo nemá energii. Někdo je pod cizáckou kontrolou. Ty bláho, je to tady dost. To není možný prostě. Mužka už může chodit. Jsi spanikaře, ty nemáš čas. Do prčic, no to je blbý tohle. Hele, on to střelíš ty takhle daleko? Rozhodně jsi to zkusil a vyšlo to. Dobrý. Jsem se přeskočil. Ty to máš na... Ty to zvedneš i takhle. Ze země, přestože se žije z duchu. Dobrý. Prosím tě, nepanikař. Jenom nepanikař. Už mi asi, už to vypadá, že tady nikdo není, no. Už mi nikdo neovládal. Tak já se přesunu jenom do toho jejich výtahu. Dostatek energie. Švík ho dovnitř. Tak. Už tady máme jenom jednoho. Ne. Ne. Pane
Mlékař, ty jo, já vím, že tě k tomu nějaký ocas nutí, ty jo, ale... Zkus to vydržet, ty jo. Jak to, že ho ovládají, ty jo, zase vevnitř, ty jo, tady do... Proč? Ne, to snad není možný. No, stručně jděte do háje, ty jo, zablokovaný ten, ty jo, vy máte všichni dost času, tak ho odtáhněte, ty jo. Co s tím mám dělat, ty jo. Ne, po cizáckou ochranu. No nic, je mi to líto, ty jo, ale 9 jednotek bude muset stačit, ty jo. Se nacházíme v jejich hlavní základně a musíme najít mozek. A zničit ho. Najít něco, co nevím, jak vypadá, a zničit to. Kde se tady nacházíme? Jo, takhle jsme trošku vejš. Tak, tady zatím nikoho nevidíme. Ty blaho, ty máš smrtelný zranění. Tebe si musím pamatovat to. Jo, etani. Tady už jsou etani. Se s tomu ještě naštěstí chvilku vyhnu. A kde ten tam byl, ty jo?
Co z nich je lepší zabít, ty? Padlo aspoň něco, to je dobře. Jo. A tebe kašlu. Už? Jo. Sakryš. On minul. Všechno, no. Zbav se ty kontroly, tyjo. To snad není možný, tyjo. Jak to, že vystřelil jenom jednou, měl vystřelit třikrát? Víš, no ale nemůžeš střílet, tyjo. Ale nejradši, tyjo, takhle za zdí, za rohem, tyjo, ne. Nemůže střílet. Tady vás je dost, tyjo, no, ale předpokládám, že jste ode mě daleko. Jsou nějaký velký dveře. Jestli ten mozek nebude někde tady nahoře, tyjo. Tady on nahoře je. Ale nevím, jak se to už poznalo. Ty vidíš ty zmeťoury tady taky. No jako tady pořád vidím jako hlínu, tyjo, no. Tak to mi indikuje, že tam skoro nic nebude, tyjo. Ale proč tady jsou teda takový velký dveře? Ty bláho. To je fakt fér tohle. Prostě já mám po nějaký s takovým brněním, tyjo, a oni padnou po jedný ráně, tyjo. To je... Pěkný.
Pěkný nesmysl, ty. No a moje jednotka už je skoro rozstřílená, no, tyjo, to už asi nedám. Prostě jsou všichni ty pod cizáckou kontrolou. Nikoho nevidím, ale pořád mě umí ovládat. Není moc fér. Tak už se tady z toho aspoň dostáváte. Jenom kukaň, tyjo. Ne, prostě nevyleze a nikam nepůjde. Hlavně nestřílej kolem sebe, tyjo. Jo. No, tak myslím si, že už je asi jasný, jak to vypadá. Střílej. No, a ještě to mluví, jo. Ty neumřeš, jo. To je dobrý, teda. Zase se to nějak štípe, ty. No, už to běží líp. Ten nemá energii, tyjo. Ten tam nahoře umře. Cože, tu ten je pod cizáckou kontrolou. To říkám, kde umře. Ty blaho. No ne.
Tohle je hodně nefér. Já ty vojáky nemůžu držet ani při sobě, tyjo, protože se pak postřílí navzájem. Ten nemá většinu energii. Oni už všichni, no, jsou vyčerpaní, všichni tři, tyhle, nebo čtyři. Ježišmarja, tyjo. On nemůže strčit jeho zbraň vedle rohu a střílet. Co to sakra bylo, tyjo? Kde se tam vzal ten odpalovač ďábelských bomb? No stejně nemáš dost energie, tyjo, tak to si radši zastřílím. Vítězství, tyjo. Já si myslím, že ten mozek se musí zničit celý. Jakmile jsi vstoupil do komory, uviděl jsi hlavní mozek. Na nic se nesedí, než jsem stačil vypálit, já už jsem po něm vystřelil. UFO dohrané. Super. Tímto ukončuji tuhle sérii a brzy začnu novou. Tak mějte se zase někdy u další hry. Čau, čau.